Koukám na to panáky, mají spojení s tím, že jsou to lidi. Nevím, když tomu kouká, bylo vidět, že jestli zvládla, že přesvědčila, že jí vedu cesta nevede. Trošku se nám zatočila a uzavřela kruh všude. Vlastně probořili se překážku číslo 10 a měřili na skok přizvěděn. Když to vypadá obtížně, že koně těžko zdolávají tyto skoky, jako je ohled,